Zdravím vás všechny u nového maturitního videa. Dneska jsem si připravila rozbor díla Saturnin od Zdenka Jerotky z roku 1942. Tak pojďme na to. Saturnin je Jerotkova prvotina z roku 1942. Ve své době vzbudil tento humoristický román vlnu pozitivní kritiky a díky své životnosti baví čtenáře dodnes. Zdeněk Jirotka dokázal nalézt takový styl humoru, jež přežil víc než 70 let literárního vývoje a stále umí zaujmout nejrůznější vrstvy čtenářů. To dokládá i vítězství ve čtenářské anketě Kniha mého srdce v roce 2009. Předem se chci omluvit, jestli slyšíte bzučení, protože soused se rozhodl v 9.33 ráno začít sekat celou zahradu. Ale my pokračujeme. Tento humoristický román je o obdivuhodných dobrodružstvích skupiny lidí, žijících pod dozorem a v péči osobitého a nevšedního sluhy. Za těmito vlastnostmi dokonalého sluhy se ale skrývá šprýmař, který si ze svého pána dělá šešky. Samotný děj zavádí čtenáře do venkovské vily doprostřed úporného boje o peníze a lásku. Literární druh je epika, literární žánr je humoristický román, Literární forma je proza, literární směry je literatura druhá polovina 20. století, taková humoristická literatura, kompozice je chronologická, doba a místo děje je starý byt v Praze, později loď, potom dědečků v dům a jeho okolí, 30. léta 19. století. Forma vyprávění je i forma, vypravěčem je Saturninův pán, v seriálu má jméno Jiří Audrlický, v knize jméno nemá. Téma knížky je zobrazení české společnosti té doby, takže 30. až 40. léta 20. století, odlehčení od vážné doby a kritika špatných vlastností, hloupost, vypočítavost, sobectví a tak dále. Mezi motivy pak můžeme zařadit například humor, lásku a přátelství. Teď si teda zařadíme knihu do kontextu celého autorová díla. Bylo to jeho úplně první dílo a mělo úplně největší a dodnes má i největší úspěch a navázala na něj teda jenom o rok později kniha Muž se psem, v níž pro změnu parodoval detektivní žánr. Mezi tématicky podobná díla patří třeba Limonádový Joe nebo Osudy dobrého vojáka Švejka. Na motivy této knihy také později vznikl film a to film z roku 1994. Teď se teda vrhneme na charakteristiku postav. Prvního mám tady Saturninova pána, což je mladý gentleman žijící obyčejným nudným životem, který se ovšem změní po najmutí Saturnina do svých služeb. Je zamilován do slečny Barbory. Pak je tady Saturnin, to je potřeštěný bláznivý sluha, hlavní postavy neboli vypravěče, jenž jej díky svému počnání staví do různých prekérních a šílených situací. Ovšem tyto svízelné situace nezavinuje nedopatřením, ale úmyslně, neboť se tím vysloveně baví. Je to velice rafinovaný manipulátor se zvláštním smyslem pro humor, který doktor Vlach přímo obdivuje. Je dobrosrdečný, má vybrané chování a rád si často vymýšlí. Jako další postavu tady máme dědečka, je to starší muž a bývalý voják. Je bohatý na životní zkušenosti i skutečným jejím měním. Je pro něho vysloveně zábavou, když jeho příbuzní soupeří o jeho majetek a přízeň. Často vypráví příběhy a občas se v nich ztrácí. Někdy je vypráví i vícekrát, neboť mu už paměť příliš neslouží. Rád si dělá legraci s tetičky Kateřiny. Když jsem teda naťukla tetičku Kateřinu, tak teda teď přejdeme k ní. Je to velice komická postava, je to vypočítavá vdova, která se neustále snaží přimět dědu, aby jí přiznal v závěti velký podíl majetku. Je schopna udělat opravdu vše proto, aby se dědovi zalíbila a podmanila se jej. Její řeč se skládá z moudrostí a přísloví, které si neodpustí skoro za žádné situace. Má syna Milouše, jenž je zcela oddán. Jako poslední postavu bych chtěla zmínit slečnu Barboru. Je to elegantní mladá dáma, která se věnuje tenisu. Jezdí ve svém rapidu, jedná se o vypravěčovou velkou lásku, do níž je ovšem zamilován i Milouš. Teď si přiblížíme jazyk a kompozici celého díla. Text je psán spisovným jazykem, často se v něm objevují pranostiky, citace dopisů, vyprávění příběhů, postřehy vypravěče a tetina milovaná přísloví. Obsahuje i monology. Kniha je psána v ich formě, každá kapitola je uvedena stručnou osnovou. Vše doplňují úžasné směšné ilustrace. Kompozice, tak román je složen z 26 kapitol, označených římskými číslicemi, stručnou charakteristikou obsahu v jednoduché větě a obrázkem. Děj jde chronologicky, když vypráví vypraveč, také retrospektivní. Občas jsou vložené i vedlejší příběhy. Teď si rychle řekneme, co je potřeba v analýze uměleckého textu a na co si dávat pozor. První si zařadíme úryvek do kontextu celého díla, v jaké třeba části knížky se úryvek e, nachází, pak určíme téma a motivy, dále si řekneme, jaké jsou v knize postavy, určíme si i ty postavy, potom určíme literární formu, druh a žánr, což jsme se říkali na začátku jazykové prostředky a jejich funkce ve výňatku, tak tam často bývají ty přísloví, řečnické otázky, anglický humor, archaizmy a tak dále. Poté si učíme tropy a figury a jejich funkci ve výňatku, tak často tam jsou hyperbole a přirovnání. Postavy jsem říkala, pak určíme vyprávěcí způsoby, takže pásmo vypravěče, pásmo postav, jestli je tam přímá nepřímá řeč a tak dál. Potom určíme typy promluv, takže dialogy, monology a kompoziční výstavbu. Tak a teď jsme se přesunuli na autora a kontext autorovy tvorby. Zdeněk Jirotka žil v letech 1911 až 2003. Byl to autor, který tvořil v první a v druhé polovině 20. století. Byl to spisovatel, fejetonista, autor humoristické literatury a hlasových her. Narodil se v Ostravě a vyučil se zedníkem. Vstoupil do armády a sloužil v řadě měst. Na začátku okupace pracoval na ministerstvu veřejných prací. Od roku 1940 pracoval v Lidových novinách. Po válce pak ve Svobodných novinách a Dykobraze. Od roku 1942 po úspěchu Saturnina se stal spisovatelem z povolání. V 50. letech pracoval v Českém rozlase, Podílel se na televizním a rozhlasovém pořadu sedmilháři, s manželkou vytvořili dokonalý pár. Měli spolu dvě děti a poté zemřel v Praze. Využíval typického anglického humoru a vtipnost spočívala v domýšlení situací. Mezi jeho další díla patří třeba muž se psem z roku 1944, dále sedmilháři a pravidla se změnila, což jsou soubory povídek. Zařazení autora do uměleckého směru, tak byla to teda literatura druhé poloviny 20. století, takzvaně humoristická literatura. Cílem tohoto období je zapomenout na problémy v období okupace, důraz je kladen na zesměšnění, kritiku a na záporné lidské vlastnosti. Základem je zesměšnění módních literárních forem. Když vycházel Saturnin, tak vznikal na počátku druhé světové války, kdy lidé měli strach z budoucnosti. V tomto období literatura zažívala obrat zpátky k tradičním hodnotám, takže vlasttérenství a národní minulost. Snažila se odlehčit od vážných problémů. Kniha se také zmiňuje o otázkách ženské emancipace a technickém pokroku. Mezi další autory tohoto uměleckého směru patří třeba Vladislav Vančura, který žil v letech 1891 až 1940. 42, byl to český spisovatel, dramatik a filmový režisér původním povoláním lékař. V květnu 1942 byl zatčen a poté zastřelen v kobylisích. Mezi jeho díla patří třeba Rozmarné léto, což je humoristická novela z městečka Krokovy Vary. Jako dalšího můžeme zařadit do tohoto uměleckého stylu Karla Poláčka, který žil v letech 1892 až 1944, byl židovského původu a zahynul v roku 1944 v Osvětimi. Mezi jeho známé knížky patří třeba knížka pro děti Bylo nás pět, mezi jeho humoristické knihy pak patří třeba knížka Muži v offsideu. V tomto období také třeba tvořil Eduard Bás, Karel Čapek, Jaroslav Žák a mnoho dalších. Karla Čapka mám ještě v plánu rozebrat, takže jestli o něm chcete vědět víc, tak určitě dejte odběr, ať vám to potom neuteče. Tak a teď se teda vrhneme na ději neboli obsah celé knížky, takže pro ty, co už tuto let část neposlouchají a nepotřebují, tak s těma se loučím. Nezapomeňte dát like nebo zanechat nějaký fajn komentář a my jdeme na obsah. Saturnin je sluha s dobrým srdcem a se střeštěnými nápady. Jednoho dne se ocitnul ve službách nového pána. Ten pochopil, že to s ním nebude jednoduché, hlavně poté, co prodal jeho byt a koupil loď ale ponechal si jej. Jednoho dne na tenise se seznámil s krásnou slečnou Barborou, se kterou si zahraje a ovšem několikrát prohraje. Saturnin proto opevnil loď zábranami, aby ho pán mohl trénovat na tenis. Večer přišlo překvapení v podobě tety Kateřiny, která měla na každý okamžik v životě nějaké přísloví. A její povedení synáček Milouš, který měl jedenáct vousů a neustále si je pročesával. Budeme tu s tebou nějaký čas bydlet, zvolala teta. Naštěstí, díky Saturninovi, si to brzy rozmyslela. V létě byli pak oba pozváni k dědečkovi, kam byl pozván i doktor Vlach, který rozděloval lidi do skupin podle toho, jak se zachovají v restauraci s koblihami a především byla zde i slečna Barbora. Neohlášená a nepozvaná přijala i teta Kateřina s Miloušem, což se vypravěčovi příliš nelíbilo, protože měl zálust na slečnu Barboru. Na tu si brousil zuby i Milouš. Ten byl zastaven Saturninem a tak měl jeho pán volnou cestu. Spližoval se se slečnou a cítil i její náklonost. Jednoho dne se strhla obrovská bouře, která rozvodnila řeku. Řeka strhla starý dřevěný most, jedinou spojovací cestu do chaty a města a chata byla odříznuta od světa. Nějakou dobu žili v chatě, kuchařka i služebná zůstaly na druhé straně řeky. Doufali, že pan stavitel Novotný, se kterým je dědeček domluven, postaví brzo nový most. Když se však nedočkají a zásoby se tenčí, například proto, že teta Kateřina vybrakovala spíš, rozhodli se proto, že všichni vyrazí do srubu Viktora Vlacha. Po cestě se slečna Barbora spližovala se Saturninovým pánem a už viděl, že nemá šanci. V zpáteční cestě dědeček upadl a poranil si nohu. Když obejdou kopec, uvidí, že most je postaven. Když se vrátili domů, rozhodla se teta Kateřina, že se o dědečka postará. Teta, zlatokopka, dobře věděla, co dělá, ale dědeček také a tak začal předstírat, že je duševně mimo. Všichni tomu uvěřili. Na konci dovolené zůstal Saturnin s dědečkem a otevřeli si firmu pro vysvětlení knižních nesmyslů. A jeho pán se vrátil do Prahy a se slečnou Barborou se nadále stýkal. A to je za mě všechno a já se na vás těším u dalšího rozboru.